Dalším bodem je usnesení zastupitelstva města číslo 16/4/2015 dotace a strategický plán. A ještě do... Já jsem rychle, omlouvám se, já už bych nejlepší, ale beru zpět. Je to debítka zpráva kontrolního výboru, poprosím paní předsedkyni. Jenom krátce, já si myslím, že byla zveřejněná, bych měla, že jste se s tím všichni mohli seznámit. Já k tomu nemám žádné další vysvětlení. V podstatě kontrolovaly se opět standardně usnesení zastupitelstva města a usnesení ani města. Děkuji. Usnesení 6.16. V rámci tohoto bodu. Zastupitelstvo města ukládá radě města zajistit v roce 2016 instalaci mobilního WC nebo prověřit možnost umístit WC v prostor areálu Ludvík. Mobilní WC nebylo splněno, já se ptám na tu druhou část, jestli v areálu Ludvík, že to není možné. Bylo vysvětleno, že to není možné v prostorách policie. Nedostali jsme k tomu žádný konkrétní důvody, proč to tam není možné v prostorách, které využívá policie. A to bych tedy požádala o podrobnější vysvětlení, proč to není možné. A druhý dotaz, jestli to nebo respektive, jestli jste prověřovali možnost umístit to WC v těch prostorách, které policie nevyužívá. No, sám jsem to nejsem posledně vysvětloval, že v prostorách policie to není možné, protože ty prostory jsou zabezpečeny. Ty jsou zabezpečeny elektronickými zámky, kamerovým systémem, zvonky a není možné tam chodit bez důvodu. Tam se chodí pouze pro podání nějakého trestního oznámení, vysvětlení a tak dále. To znamená, že to je vyloženě pro návštěvy. A není možné tam udělat povolený přístup nebo na zasvonění bez důvodu. Tam opravdu to má nějaký zvláštní. Co se týče dalších prostor, tak to jsou pronájmy pana Ludvíka v podstatě. Takže tam jako, že by někdo chodil do hygienicky, do záchodu, do personál, který vyrábí hnedlíky, to se myslím, že opravdu jde. Je to potravina z kraví? Je to majetek města, to je, ale je to pronájmy to na potravinářský provoz a tam jsou přece nějaké pravidla. A prostě hygieny přijde a kontroluje WC pro personál, a hygienu přijdu, aby potravy nemůže tam chodit do kdokoliv. A já veřejný zákon jsem Jiří. Já jako autor toho se svým dětkyní, a my jsme tady řešili to, jestli ne, že by se bylo dovnitř kvůli tejtům, ale že se, když se to rekonstruuje, že se tam vyrobí nějaký externí vchod, který bude pouze na tomhle. To je jedna věc. Já můžu kvůli tejtům už to nejde, otázka, jestli to je Ludvíka. Na druhá věc, pokud se někdo bude různé, když se to nestalo volní, tak je, když začíná sezóna, jestli se plánuje pořídit nějaká taková hezká mobilní věc. My jsme tuhle věc mnohokrát diskutovali, došli jsme k názoru, že se nám zdá v tuto chvíli rozumnější, ne ekonomičtější, ale rozumnější, vždy podle potřeb takové mobilní WC například zaplatit, ale nenechat to mobilní WC umístěno bez dozoru u řeky. Protože by došlo hřiště tedy. No, i hřiště, kdekoliv tedy, protože teď jsem vlastně odpověděl na tu řeku, že často se tam pořádají akce hasičů a další a tak dále. Ale podle mě můžu odpovědět, co je, jako jestli tam postavit, jestli ho pronajmout nebo jestli ho koupit. Když jsme si to jednou schválili, tak bychom mohli vůbec do toho. Je to záležitost, kterou jsme zadávali, nebo o které jsme mluvili v červnu roku 2015. Od té doby jsme se dozvěděli, od té doby se dopracovávala projektová dokumentace na rekonstrukci areálu do budovy Ludvík pro policii, kdy se to už mohlo zahrnout. Ale to řešení nemám. A prostě vy to chápete, ten problém těch WC je v tom, že se znečišťují. Že jo? Já úplně neumím odpovědět na to, kdo bude zodpovědný za to, že bude každý den tam někdo lítat a mít to po někom, kdo to nestihne. Takže to úplně nevím, jak to vyřešit. Ale ne, to. Ale to, když to vystane u lidí, to je ještě se šířit infekce. Někdo nám zapálí, jakou to jedno udělal, protože zkušenosti s mobilní WC máme. To stávalo tady s Narvajem a stávalo tam asi na nebo tři měsíce, tam by někdo zapálil. To nebyl plastik z plastu a pěkně ho dělal. Takže problém je v tom, udržování nebo zajištění toho provozu už vidím,
prací sehnat pracovníka, který bude tam chodit každý den nebo obden zajišťovat provoz toho WC, i když jsme třeba dobře zaplatili. Ale je to prostě v podstatě potřeba fakt. Žádný jiný hřiště WC nemá, je jich tady pět asi. V tom případě bych tady někdo měl navrhnout pivouka si toho usnesit. Já to nebudu. Já to navrhnu. Už si to dovolkoval jako nesplnitelný. Já bych chtěl ještě návrh prostě udělat nějakou stavební úpravu a prostě to WC tam připojit k tomu, které budou jako volnou. Pokud tam vytvoříme, já neprotestuju, ale konstatuju, že pokud vytvoříme veřejné WC, začneme na něj platit limity veřejných WC, ty musíme splnit. Pokud máme vytvořit veřejné WC se svými limity hygienickými někde, tak prostě, jo. Pak je potřeba to formulovat tak, že se ukládá, že je potřeba vytvořit veřejné WC v prostoru tomto. Já teď přesně nevím, co to všechno má za... No, takže klidně jako prověřme to. No. Dobře, potom bych teda ráda navrhla bod pro investiční komisi jako investiční záměr vybudování WC prostoru. Ono to má ještě, musím teda uznat, že to má ještě další parametr, tam je taky hřbitov. Na tom hřbitov chodí lidé starší většinou, tak jak to tak se dívám, no možná mého věku tedy, a starší. A i v tomto případě je potřeba těm lidem dát možnost využít takové zařízení. Jo. Takže nejenom pro děti na oranžové hřišti, ale i pro třeba občany, které navštívují hřbitov. Pak se nabízí ještě možnost jako někde kolem hřbitova, ale i možnost někde kolem Ludvíka. Čili ty dvě možnosti se nabízí. Teď nevím, mělo by se to prověřit. Tak, ty jsi někomu skočil do řeči. Říkal, že to je kontrolní zpráva. Jestli byste mluvili k tu kontrolní zprávě. No, protože jsme jako se zamotali do toho. Takže já bych navrhoval, aby jsme toto, co řekla paní kolegyně, s tím, že je potřeba prověřit dneska stavby veřejných WC, dali do zápisu, ale zeptal bych se, musím se zeptat, já to najdu. Zastupitelstvo města z ní usnesení bere na vědomí zprávu kontrolního výboru ze dne 15.3.2017. Kdo je pro přijetí usnesení? 14. Proti zdržel se? Nikdo. Že do zápisu dávám, že paní Hasová navrhuje do investiční komise, která má otázku. Otázku výstavby WC v prostoru v oranžové hřiště hřbitov. No, takže dobrý. Pojďme dál.